Takže zdar lidi, já jsem Dejt a vítám vás u dalšího videa, vítám vás u třetího dílu ze série Skyblock a dneska budeme plnit 6. úkol. Sice jsme minule měli 5. úkol, jsme skončili u 5. úkolu. Já už jsem kousek tohoto videa ale natáčel a dělal jsem postavit pec a já myslel, že jakože tam psali postav pec a potom mňam pečinka. A tak jsem z toho pochopil, že si mám udělat pec a pak si v tom něco upést, jenže já jsem si teda připravil tady pec a to už jako by bylo celý ten úkol, takže a dalo mi to ještě tady 10 smaragdů neboli emeraldů a 10 uhlí, takže jsem to splnil omylem, protože jsem si chtěl jenom připravit pec, abych ji nedělal ve videu a pak už jsem chtěl jít jenom chytat ryby a upést si tam rybu, protože nevím, kde bych sehnal jiný maso od zvířete, jiný, co bych si měl upést v tom za jídlo. Takže tak, ale stačilo prostě si udělat tu pec, takže jsem ten úkol splnil. A teď už vlastně mám 6. úkol na těch 50 březového dřeva. OK, takže si tady dáme sazenici na březový strom. Tak, počkat, mám tady vůbec sazenici na to? Já se podívám. Sazenice smrku, sazenice břízy potřebuju. Tady je, jo. Výborně. Takže dáme si to třeba, joj. Jinak si to mám dát. Tady mám všude to, no, nemám tady ještě někde hlínu? Nemám. Nevadí. Já to udělám tak, že si to dám třeba sem. Tak, už to není moc dobrý nápad. Třeba, no, potom to vyroste a bude to padat do lávy. No já zatím tu lávu zastavím teda asi. Bo já bych ji mohl jakože navždy zastavit, abych do ní potom nepadal. Bych to mohl udělat tohle. Tak, takhle to asi nechám navždycky, abych tam nemusel pak padat. Ale to je jedno. Takže, to bychom měli. Nebo to pak odkopu, ono to takhle vypadá celkem blbě, ale tak to je snad jedno. Sem teď teda dám ten strom, snad nám vyroste, no, kašlu na to. Vezmu si kostí moučku a uděláme to hned. Dělej rosti, ne? No, dobrý. Tady to máme. Výborně, teď vrátíme kostní moučku a vezmeme si teda tady naší sekiru, vezmeme si 2, protože ta první se hned vypotřebuje. Dobře, tak jo. Jdeme to teda natěžit. Padl nám emerald, což je super. Jinak někdo jste mi tam psal, jakože nějaký vy jste mi tam psali, teď nevím přesně kdo, že, jo, dobrý, no vlastně to můžu rukou, že nemám dělat úkoly, že se na to mám vykašlat, jenže já nevím, tak mě to celkem i baví, jakože myslel jsem, že mě to bavit nebude, ale tak jako aspoň nějaká náplň, protože já nevím, co bych tady jednýho dělal, musel bych to vymýšlet, to mám jednoduchý prostě dělat úkoly. Ale já nevím, já to můžu udělat tak, jestli by to vyhovělo asi všem, tak můžete mi napsat do komentářů, jestli to chcete takhle, že bych to dělal třeba tak, že obdíl, že prostě jeden díl bych nedělal úkoly, další díl bych dělal, další den ne a další díl zase jo, takhle mě to jedině napadlo, že bych vyhověl všem, nevím. Napište mi, jestli jo nebo ne. A já teda vytěžím takhle, nebudu sázet další, udělám to takhle jednoduše. Tak jo. Padl nám další emerald, což je jenom super. Což je jenom dobře, tak jdeme znova. Tak jo, už se nám teda zobrazil 7. úkol. Padly nám z toho 4 emeraldy, máme 17 teda emeraldů. Není to sice moc, ale tak lepší než nic. Tak tohle si dáme pryč a natěž 100 cobblestoneu. OK, tak si vezmeme tady jednoduše cobblestone a začneme těžit. To je úplně jednoduchý. OK. No, dobře. Ano, byl stačil jeden, tak. Wow. Teď hlavně nespadnout, jako to by byl trošku hodně fail. Tak bych se snažil padat do vody, ale i tak. Z mojí šikovností bych se určitě netrefil, takže tak.
Jinak teda, jak jsem říkal, tak teda to s tím můžete napsat, pokud by vám vyhovovalo to, že obdíl by to bylo, že jeden díl by nedělal úkoly, další díl by zase dělal úkoly, v dalším zase nedělal, v dalším zase dělal a takhle bych to nějak mohl dělat ty úkoly, teda obdíl. Že teda, kdyby to tak bylo, že kdybych v podstatě to dělal obdíl, tak mi můžete psát nápady, co bych teda mohl dělat ty díly, když v podstatě bych nedělal ty úkoly. Že co bych dělal kromě těch úkolů, jako, protože tak budu dělat jenom úkoly, nebo to bude obdíl a budu dělat taky něco jiného než úkoly. Teď už nám teda zbývá jenom 70 a máme vytěženo 30. Jop, tak to vytěžíme teda až dolů. Jinak v screenu budu asi jenom těžit a zvětšovat ostrov. Ježiš, trošku lagy. Trošku mu dropuju FPSka, když to natáčím. Dobrý, už to v pohodě, ale došel nám krumpáč, tak asi to bude muset risknout tady. Dobře. Tak jo. Vezmeme si tenhle krumpáč, co si měl vzít radši záložení, nebo si vyrobit další, když já mám plno koblu tady ještě. A to jsem si to nevzal, nevím proč. Nevadí. Já si teda vyrobím ten, když mám tolik koblu. Jo. Tady. Tak jo. Tak jo. Já to teda vytěžím. No asi se k vám ale vrátím, až tenhle úkol dodělám a až budeme u 8. úkolu, protože tohle je taky zbytečný, jenom tady budeme těžit a jakože stavět nahoru a těžit to dolů, to je celkem zbytečný. Takže až to budu mít teda hotový, tak se k vám vrátím. Tak jo, 8. úkol je vyrob nůžky, ostříháme. Teď kdybych jakoby se nestalo to s tím mňam pečinka, tak bych si myslel, že teď budeme muset ještě něco ostříhat, jenže teď asi bude stačit jenom vyrobit ty nůžky, jako to samý s tou pecí. Tak jo, je tady. To vyrobíme lehce. Tak, 9. úkol je ostříhej 40 březových listů. No, OK, no. To mě teda překvapilo. Tak jo. Takže teď vysadíme tady, a ještě kostí močku budeme potřebovat. Vysadíme tady, zase budeme muset zastavit tady tohle. Tak, a dáme třeba tady. Tak. Ždělej. No dobrý. Tak, jdeme na to. Stokpinů, 15. level. Teď si vezmeme emerald, co nám vypadl. Jo, tak v tíře to asi neudělám takhle. Tak výborně. To už jsme udělali, jo, tak OK. Máme 10. úkol. Vyrob pist, posunem se dál, jo. Tak jo, pokud si dobře pamatuju, tak se piston vyrábí, jakože tady budou 3 dřeva, pak tady takhle 2 kameny, jakože cobblestone, tady taky 2, tady by měl být redstone a tady železo, nebo nějak tak, nebo obráceně, já teď nevím, ale nějak takhle by to mělo být. Tak redstone, myslím, že bychom si mohli v pohodě koupit, dřevo máme, takže jo, já si tyhle ty věci odložím zpátky do truhly a podívám se teda, jestli se já potřebuji novou truhlu, tak si vyrobíme novou truhlu. Vyrobíme si teda truhlu. Tak jo, jdeme si asi tady. Tak,
Nebo rovnou udělám dvojitou, ať to je takový lepší. Tak. Je. To jsem udělal omylem. To nevadí. Tak. Sem. Tam už není místo, takže tady. Tak. Uděláme rovnou dvojitou. Přesuneme to sem. A jdeme teda se podívat do shopu. Jo, budu si muset teda zapnout tady chat, takže nastavení chatu. A dáme si zobrazen teda, aby jsme se mohli portovat. A portneme se na spawn. Spawn. Jo. Jsme tady a jdeme se tady podívat do shopu. Trošku mi teď klesly FPS, když tu je víc lidí tady na spawnu. Sorry, počkat. Tak vypl jsem natáčení a hned přestali dropovat, tak já nevím, no. Vždycky, teď jsem začal zase natáčet trošku to. No tak hned se vrátíme zpátky, takže už by to mělo být v pohodě hned. Ale počkat, takže rudit stojí jenom jeden, ten je naprosto v pořádku. 2 rudity za to. Za jeden, to je v pohodě. Já se vrátím teda zpátky do home. Teď dělej. Tak, výborně. A teď už nám stačí jenom teda kameny a dřevo. A železo ještě to máme, výborně. Výborně, takže dáme tady takhle železo, pokud se nemýlím. Tady takhle tohle. Tady dáme 3 ty a tady ještě 2 ty, ne? Yes, dobře. Tak máme další úkol. Natěž 50 sekvojového dřeva. OK, jdeme na to. OK, výborně, takže to se nám celkem povedlo, dostali jsme další věci. Tak jo, celkem mi to dneska jde, dneska první díl, kde jakože zatím nefailím, radši zaklepu. Snad už teda dneska se nic nestane. Natáčení snad jde v pohodě, já doufám, že všechno jede v pohodě, protože Minecraftu jsem zatím nic neskazil, což je u mě teda ve Skyblock sérii teda dost výjimečný. OK, no, výborně. Takže teďkon úkol 11. Takže natěž 50 sekvojového dřeva. Sekvoj je, myslím, že saženice sekvoje tady a natěžíme to hnedka 50. OK, to by mělo být v pohodě, dáme to tady. A jdeme to zase tady vymoučkovat. Super. Tak, vezmeme si tady zase sekírku a pěkně to vytěžíme. A pak to zase budeme dávat na sebe, jako vždycky, že to dělám. Jo. Tak teď vezmu asi tohle. Až budu potřebovat vytěžit jestli teda to bude sekvojový dřevo, tak to rovnou udělám, takže to natěžím teď a pak to jenom položím, jestli mi to teda bude stačit. Až budu muset udělat jakože sekvojových listí, sestříhat, tak už je budu mít jenom je položím na sebe a udělám to, teda bude stačit to sekvojový dřevo. Teda listy, já se to pletu. Jak v prvním díle jsem místo let řekl dřevo, ale tak to jste si asi už všimli. Jo. OK. Kostí moučka tady. Dobře, vlastně jsem ještě určitě nenatěžil to. Ještě zbývá 44, natěžil jsem jenom 6. Takže se jdeme teda na sebe. Tak jo. Já to teda asi zrychle. Tak jo, už jenom tady poslední 2 dřeva a máme to. Úkol 12. Stav chodník 20 stun slabů. OK lidi, ten fail je konečně tady. Jak jsem říkal, že se divím, že v tomhle videu zatím nebyl žádný fail? Jo, asi jsem to opravdu zakřikl. Protože jsem si spletl stone slaby a kamenný půlbloky. Jo. Takže tu část asi vystřihnu, ale prostě jsem si to spletl a udělal jsem cesty z kamenných půlbloků a místo toho, abych se podíval na to, jestli je to fakt ono, tak jsem si to všiml až po chvilce
co jsem to tady stavěl, teď už jsem je asi všechny sebral. No tak co, aspoň máme půl bloky kamenný, když je někdy asi nebudem potřebovat, ale tak to je fuk. Dobře, tak zjistil jsem, že stone slaby jsou vlastně jakože půl bloky z nevytěženého dřeva, takže si zase zapnu chat a jdem se teda portnout na spawn si koupit nevytěžený kameny. Spawn. Tak jo. Vzal jsem si sebou jeden kámen, nevím proč, asi omylem, to je fuk. Tak jo. Tak jo, tady je ten redstone a tady někde, tady. Tak tady ne. Tady je. Ok. Jo, já jsem frér. Já si vezmu krumpáč a kámen a nevezmu si emeraldy. Jo. Dobře. Tak to jsem teda zabil. No, dobře. Tak další fail. Sice to nejsou zase tak velký faily, jako v prvním díle ten kobl generátor. A v tom druhém díle to byl velký fail, to jsem vyskazilo natáčení celý, to jsem musel potom natáčet znova. Takže tak no, ale jako i tak to nevadí. Sice prostě v každém díle musí být nějaký faily, to bych prostě nebyl já, kdyby bylo video bez failů. OK. Takže jdeme do spavnu. Tak. Je, dole na. No. Asi někdo to tady nechal. Výborně, takže si koupíme si nevytěžený kámen, já nevím, jak se tomu říká normálně, prostě nevytěžený kámen, tomu říkám, mi by to jedno. Ty vole, kde to je? Tady. Doufám. Tak, výborně. Tak jo, koupíme to. Máme to 2x, 3x, to je jedno, kolikrát jsem to koupil. Jdeme zpátky do home. Tak jsme tu. A jdeme vytvářet teda stone slaby. Teď už by to mělo být dobře. Jo. Třeba jich 20. Ještě 8. A ještě 2. Tak, OK. Oznámení, že vydal někdo video, super, to jsem přesně potřeboval. Jo, já jsem idiot. Já jsem prostě idiot. Dobře. OK, máme to. No, nemáme, teď to máme. Dobře. Tak, výborně. Teď už to jenom takhle uděláme. Jo, vezmu si krumpáč rovnou na to. I tady. Tak jo, nejdřív to ale postavím. Počkej, ono se to počítá. Jo, já to nemám jakoby těžit ten chodník, ale stavit ho, takže stačí to zastavit. Jakože stavět. Já bych si taky jako jinak z toho mohl dělat jako vážně chodník, ale to spíš někde jinde, ale tak máme na to materiál. Zbývají ještě 2, tak to. What? Máme to, výborně. Dostali jsme 4 sněhy. To asi bude k tomu nachytej 20 rybek. Ježiš, si děláš srandu. Budu muset chytit 20 ryb, si děláš srandu, ne? What? Tak to bude pro mě dost těžký, já vždycky chytám ryby a chytím tak, chytám třeba půl hodiny a chytím maximálně 2. Někdy ani ty 2 ne. No dobře, tak já nevím, jako. Teda napište teda, pokud chcete, abych to dělal jakože v každém videu úkoly, anebo jakoby i něco jiného, nebo jestli bych to prostě nějak dělal podle sebe, že dal bych úkoly i prostě, teď jsem skoro spadl, když to je jedna, stejně nám žádný věc mám hlavě, takže skočím, že jestli bych to dělal, takže prostě někdy bych prostě dělal úkoly a přitom bych si dělal i svoje věci, nějaký, co bychom tam dělali, anebo by to bylo jakože udělání přesně tak, jak by to mělo být, že v podstatě bych jeden díl dělal úkoly a další díl zase nedělal úkoly a dělal prostě něco jiného. A teda já se s váma už pro tenhle díl loučím.
doufám, že to nebude nějak extra dlouhý ani extra krátký, ale mně přijde, že už natáčím celkem dlouho, takže už bych to ukončil. A já se vám pro dnešek loučím, udělali jsme dost úkolů. Myslím, že jsme měli 6. úkol, jsme od 6, takže 13, takže jsme dělali 7 úkolů, jsme udělali, což je celkem dost na jeden díl. Minulý díl jsme akorát failili. Dneska jsme vyfailili jenom to s těma slabama a to, že jsem si nevzal emeraldy, to není tak strašný. Od minulých dílů třeba se příště polepším a nebudou žádný faily. No, vidíme to u mě spíše nebožný, ale tak snad se to vydaří, já nevím, to je jedno. Já se vám pro dnešní díl loučím, doufám, že se vám tenhle díl líbil a těšte se na další díl. Těším se teda na komentáře, co si teda vyberete, teda pokud mi tam nic nenapíšete o tom, jestli teda chcete ty díly, jestli chcete prostě takže prostě obdíl, ty úkoly, nebo prostě nějak to střídat tam nějak náhodně, anebo dělat furt úkoly, tak si asi vyberu to, že bych to dělal nějak náhodně, pokud mi to nenapíšete, že chcete nějak obdíl, anebo jenom ty úkoly, to je fakt na vás, podle toho, kolik lidí mi to tam napíše a podle toho, jak to tam bude napsané, kolik víc lidí napíše, že budu dělat jenom úkoly a kolik lidí, že třeba nějak udělat nějak to líšavě, nebo nějak na obdíl. Já už to tady nebudu dál rozkecávat, já jsem se strašně zamotala, rozkecal, už to bude tady ten konec dlouhavý, já to asi zrychlím, nebo co. Já se vám teda pro ten díl, když loučím, už se zakoktávám. Radši čau. Gay!